Jmenuji se Karel. Jsem řidič kamionu. Za volantem sedím už 35 let. Za tu dobu jsem procestoval celou Evropu od Brna po Barcelonu. Celý život jsem strávil v kabině. Je jasné, že bez pohybu všechno stuhne. Ale jestli jsem se předtím protáhl a bylo to v pohodě, teď si stoupnete z podnožky a máte pocit, že máte v koleni jehly. Nestěžoval jsem si, u nás se to nedělá. V noci jsem se začal budit bolestí. Ale práce nepočká. Klient v Německu, termín se blíží. Náklad je třeba doručit. Nejprve jsem si myslel, tak to mají všichni věk. Kdo nemá bolesti po 60? Zvláště pokud pracoval od dětství. Ale jedné noci jsem nemohl vstát z postele. Prostě jsem nemohl. Záda jako by mi zablokovala. V koleně byla ostrá, nepříjemná bolest. A já jsem byl doma sám. Nakonec jsem šel do nemocnice. Lékař řekl, jsou to klouby. Máte chronický zánět a chrupavka je téměř opotřebovaná. Předepsal mi injekce, léky proti bolesti a masti. Na pár týdnů se to zlepšilo, pak se vše vrátilo. Smířil jsem se s tím, že to tak bude do konce života. Řekl jsem to kamarádům, máme vlastní skupinu, kamioňáky. Komunikujeme v chatu nebo vysílačkou, když jsme na cestách. Všichni říkají to samé, co ty, já už beru injekce, já jezdím jen s náplastí, no tak, to máme všichni, ale jeden chlap Josef řekl, Karle, vykašli se na chemii. Zkus Cordyceps pals. Tyto kapsle zázračného houby doporučil mi je můj lékař, rozumný chlap z Kroměříže. Nejprve jsem to odmítl. Ale pak je další cesta, polská hranice, při vykládce jsem málem upadl. Skřípal jsem zuby bolestí. Upřímně. Zpočátku jsem nevěřil, byl jsem skeptický. No, houba je houba. Myslel jsem si, jak mi to vyléčí klouby. Ale začal jsem to pít 1 kapsli 2krát denně, jak je napsáno. Obnovuje klouby. Ta věc nejen zmírňuje bolest. Snižuje zánět, vrací pohyblivost. Cítil jsem to na sobě. Lokty, kolena, dokonce i rameno, které při každém pohybu praskalo, přestalo bolet, za 5 dní jsem se mohl posadit do kabiny bez sténání. Za 2 týdny jsem přestal brát léky proti bolesti. Za měsíc jsem ušel 7 kilometrů po horách. Bez kolení ortézy. A už nemyslím na berle, invalidní vozík a domov důchodců. Co je důležité, bez vedlejších účinků. Nejsou to žádné tabletky, po kterých se vám pak točí hlava nebo bolí žaludek. Ráno a večer to je vše. Kúra trvá 3 měsíce. Cordyceps opravdu dobře zmírňuje zánět a pomáhá kloubům se zotavit. Nejenže odstraňuje příznaky, ale působí na samotnou příčinu bolesti. Je obzvláště užitečný pro lidi po 50, protože s věkem se regenerace tkání zpomaluje a klouby potřebují více podpory zevnitř. Teď zase létám. Bez bolesti. Bez injekcí. Moji přátelé, kteří říkali, všichni mají bolesti, strpí, nyní také užívají Cordyceps pals. Doporučuji Cordyceps pals každému, kdo má bolesti kloubů, zejména těm, kteří se s tím již téměř smířili. Není třeba trpět. Existuje způsob, jak žít jinak. Já již tak žiji a všem to doporučuji.